to ocenění, že už jsme po třetí získali nejdůvěryhodnější značku v rámci čistících prostředků za Savo, je velmi prestižní, protože nám to dokazuje, že ta práce, kterou děláme se značkou Savo, tak je oceňována spotřebiteli. Určitě do budoucnosti chceme pracovat s oceněním nejdůvěryhodnější značka, protože se nám to už podařilo 3x za sebou vyhrát a rádi bychom o to spotřebitele informovali.